Okay, I can give you a clue what this thing is for. I can use it for scooping things. I can use it for mixing things. It's a versatile object. And if I was born with a lot more money, it could be said that I was born with one of these in my mouth. Je to kov. A ještě k tomu lesklý kov. Co bych mu tak k tomu chlapovi trošku tady má nějaký kaz ze zadu. Ne, jsou tam otřepy, jenom takový odporný. To jsou úplně nejhorší výlisky, který si poznal v životě. To je vám věc teda. Ne. Soustava nápadného lesku, že jo? Ne, úplně. To takovej předmět, blejskací, řekl bych ryzí. Je takovej prohnutej, hladoučkej. Viděl jsem tyhle ty předměty, které jsou složený taky. Taky ze dřeva každopádně. Dá se říct, že celý ten předmět trošičku jakoby kopíruje lidskou postavu, že jako v úplně základním takovým zjednodušení. A když se do toho podívám zblízka, vypadám dost blbě. Je vlastně zásadní věc ta prohlubeň, která transformuje svět takového jako nenasytného leskostínu. No je to takový ryzí předmět, bych řekl, bez nápisu. A má držadýlko. A většinou, protože to není, je to zdrobnělina určitého toho původního tvaru, tak je to malinkaté. Umatlané v tomhle počasí. Musím upřesnit, že venku je sichrav. On to má takových 10 cm, 15. A teď se mi v tom zrcadlí žlutý puntík. A když se podívám z druhé strany, tak jsem vzhůru nohama a stále blbě vypadám. Achso, ok. Also, was ich hier in der Hand halte, ist ein kleiner Gegenstand mit einer etwas runden, einer runden Fläche vorne, die ein bisschen ausgedengelt ist. Wenn man das Gesicht davor hält, sieht man sich in der Regel auf dem Kopf, wenn es gut gespült ist. Es hat einen langen Stiel, man kann ihn zwischen den Fingern hin und her bewegen, drehen. Wenn man es als Arzt benutzt, muss man wahrscheinlich die spitzere Seite nehmen und sagt dann, machen Sie mal ah. Wenn man das Ding umdreht, dann ist das Ganze eben immer noch in Spiegelfunktion, allerdings kann man sich dann richtig sehen, also man steht nicht mehr auf dem Kopf, das Gesicht wird allerdings ein wenig breiter. Sowas hat man sehr häufig zu spülen und dann geht es einem tierisch auf den Sack, will ich gar nicht sagen, auf die Nerven, sagen wir mal, weil es ein sehr kleines Blickartiges Ding ist. Hladinka, stříbrná, má docela ostrý hrany, nožička krávový, deformuje naleštěný. Špití se, má tady takový žlábek, může se na to dá něco vložit, někde kulat dělat. A tlustá strana, kromě toho, že je tlustá, je taky oblá, krásně, příjemně oblá. Je to hlakoupání, voda, větiny. A když na to člověk plácne prst, tak se zprásky odráží svět, odráží věci kolem sebe. Radši vyleštění. Možná bych se o ní mohla i zranit. Comme une flèche arrondie au bout qu'on enfonce dans un œil. Et puis vous faites tourner comme ça la
tête au fond du bulbe oculaire et vous voyez l'œil qui gicle comme une balle de ping-pong. Ploc, ploc, ploc. Ça, ça doit faire très très mal. On a du mal à s'imaginer que une si petite chose comme ça, un si petit trait d'argent, ça peut être un outil barbare. Jají takhle držím tak, aby malinko stála, ale jinak hlavně leží. Také moc neplave, plávat neumí. Dají se tím různě dělit potraviny, například dorty vkládat do úst a vychutnávat po malých částečkách. No a když to člověk dá ušpiním, tak to pak umeje, nechá oschnout. Občas na tom zbydou kapičky. A pak to člověk zase vezme a zase to používá. Z jedné strany konvexní a z druhé konkávní. Konkávní je to konkávní. A když se to otočí, tak je to i konvexní. Tady jsou konvexní, konkávní. Je niklovaná ocel. Těžce vydobytá ze země. Stejně tak ta ocel jako ten nikl. A na nikl existují výborné alergie. Ruce při pocení se přitom krásně zbarví do červena a vyroste na nich vyrážka. Je, to je bašta. Takže je to předmět, který je kovový, takovej asi 20 cm dlouhý a jde od hubena až do takový malovelký lopatečky, s kterou se může dělat úplně všechno. Třeba lipa v prdeli, to je jedno. Bábovičky se s tím můžou taky dělat, plnit. Tvar velmi neurčitý. Od zúžená do široko zúžená. Well, unusual kind of shape. Kovový předmět vyrobený z nerezového ocelového plechu velikosti asi lidské dlaně, který má výrazný protáhlý tvar, sestávající ze dvou navzájem spojených částí. První část vypadá jako vrchlík rotačního elipsoidu, který je spojený s velmi protáhlým šestiúhelníkem se zaoblenými vrcholy. Tento šestiúhelník je napojen na vrchlík rotačního elipsoidu pod ostrým úhlem, čili obě části nejsou v jedné rovině. Celek se hodí nabírání a vymíchání tekutiny sypkých baterií a je nezbytnou pomůckou domácnosti tím prostem pro všechny. Sehr anstrengend, weil man muss danach auch noch all die Dinge abtrocknen und wenn das nicht sauber wird, dann sieht man sofort, weil dann sieht man noch dämlicher aus, wenn man sich drin spült. Es sei denn, es ist die Rückseite, da sieht man dich nicht so gut, man sieht verschwommen aus, dick wie vorhin, habe ich aber schon erwähnt. Ansonsten wäre dazu zu sagen, dass 90% dieser Spezies aus Metall bestehen, mal edel, mal nicht edel. Wenn man geruht damit, ein proteinhaltiges Frühstücksding mit einer Calciumschale zu sich zu nehmen, in dem Fall sollte man das Ding nicht aus Silber benutzen, das gibt einen komischen Nachgeschmack. Ansonsten wäre noch festzuhalten,
dass der hier relativ sauber ist. Man kann dem Besitzer gratulieren, es ist eine schöne Form, keine Inschrift, kein gar nichts, also nicht IKEA-verdächtig. Und ja, sieht silbern aus. Ist když, es když konec konců ten předmět teď držím v dlaních, tak skutečně se podobá roztlučenému vejci, ze kterého vytéká ten pramínek toho žloutku a bílku, který se táhne. A pak ta věc má tyčku. A tou tyčkou se dá třeba šťourat fuchu. Výborná věc. Ale nesmí se to přehnat. Jinak člověk ohluchne. Ano, je to rozbité vajíčko s dlouhým slizem. Třeba. Věc je krásně zprohejbaná. I když tahle není zrovna řemeslně vyvedená. Hladoučka, jak říkám. Ovšem z nějakého záhadného důvodu se proměnilo v předmět kovový. Patrně jde zřejmě tedy o odlitek, který vytvořil nějaký neznámý umělec. No, je to velice hladoučký, příjemný. Este objeto es redondo, tiene una cabeza redonda y tiene un cuerpo como si fuera un palillo. Es plateado, tiene un color plateado y tiene muchas utilidades. Para tomar un café también sirve, para comer sopa. Los bebés lo usan para comer papillas y es duro y también resiste bien el calor. Y el frío. Ese es como un chupachus, pero plano. Sirve también para comer helados. Es de acero. De acero. Porque si no fuera de acero se oxidaría. También puede ser de plata. Pero en general es de acero. Jsme takhle vzali dva takové přesné předměty a dali je k sobě, tak už by ani nikdy by to věce nemohlo být. A už to se to, už je mi v ruce teplá, krásně jsem jí zahřál. A to jako ženská, mohl bych si s ní něco dávat do úst. No, a něco sladkého bych si s ní mohl dávat možná i do úst, ale to už je blbost. Vždycky mě na týhletý věci fascinovalo, že když jsem se na ní dívala, tak jsem se z ní vždycky viděla obráceně. Materiál, ze kterého je vyrobená, je fascinující, protože se bliští. Vlastně by se dalo říct, že připomíná tak trošku takovýho anorekteka, protože má strašně velkou hlavu, hubenej krk. A pak se to teda trošku rozšiřuje, jinak asi nic víc. Záleží taky na stáří, protože pak už v pozdějším věku už mají po sobě četné skvrny, nebo má po sobě četné skvrny, které nejdou odstranit. No, drží se v ruce. Dá se do ní docela dobře dát bříško od palce a je to docela příjemný. A pak je taky výborná, když má člověk kocovenu, tak se dá druhou stranou, než se do ní dává palec, tak se dá na oko, protože prý od toho odpuchávají oči a jsou menší kruhy. Protože to pěkně vydrže v ruce, takhle, když já ti chytám hlavu, já bych s tím by schopen to taková posunout až za oka a s tímto já to udělám ping-pongový míč.
YouTube se to dělá tohleto, ale není to moc dobrý jako. Nemoc. Kapka. A jinak taky má trošku tvar spermie. Doma mám hezčí a příjemnější. Ne, taky taková poloha, teď nevím, prostě když jsou dva lidi spolu, tak když si lehnou zády k sobě, tak to připomíná, jako když se tyhle ty dva stejné předměty k sobě. Teď vidíme, jak si tu zásobárnu, tu samčí zásobárnu a jak si tu cestu, kterou obsah zásobárny má přecházet do opačného polu. Všem se všemi těmi asociacemi ten kovová matérie ve zvláštním rozporu, protože je vlastně jako nepříjemná, je netělesná, cinká a doráží, tvrdě doráží na prsty. Vůbec zvláštní představa, že vlastně takový předmět má vcházet do těsného kontaktu s lidskou sliznicí. Že? Ten kov je tam v plném rozporu s tím. Zajímavý předmět. Já děkuji za to, že jsem se mohl seznámit. Když jsem byla malá, chodila jsem do školní jídelny. Na stůl jsme dostávali potřebné vybavení. Bylo krásné, nerezové. Doma jsme vždycky měli jenom hliníkové. Brávala jsem jeden z nich do ruky a dívala jsem se na sebe. Stávala jsem na hlavě. Nevěděla jsem nic o optice ani o převrácených předmětech. A když už jsem stoje na hlavě měla dost, tak jsem ho otočila a najednou se na mě koukala zrůda s tlustými rty, malýma ubíhajícíma očima, malý číňánek. A protože jsem krátkozraká, tak jsem si vždycky sundala brýle a přiblížila jsem si ho. A zrůda byla větší a větší, až z toho byla veliká žába s obrovskou tlamou, která mě spolkla. Takhle by se to dalo. No, leskne se to. Lžička.
sieht wirklich sehr dämlich aus, wie mir gerade auffällt. Wäre sonst noch was zu sagen? Ich weiß nicht. Ich glaube, nein, das war's. Ça va? Ça suffit, non?